Takže nakonec jdou k nám. Pojď, Niky. Mami taky. Nebojte. Niko, kaď bude přivítat, pojď. Dobrý den, dobrý večer. Pojďte dál. Dobrý večer. Dobrý večer. Jasně. Anděl, anděli, tady jsme tak ty šáni na vedle, nahoře. Má i knihu. Tak kdo pak tady zlobil? Čau. Pojď ke mně, pojď. Zlobila jsi? Jaký se zlobíš? Pojď sama do pekla. Ne, tak rychle čerte. Tak se jmenuje. Tak rychle čerte. Nikolka, tak to tam Nikolka. Máme na Nikolku. Nikolka. Zlobí ta Nikolka. Vléká se jako had, neuklízí po sobě oblečení. To je zlobí. Fakt jo. Tak to možná, co tam ještě máš čerte? Steká se, trucuje. Tak tu půjdeš se mnou do pekaly. A fňuká. No. Jo, slíbíš to tady panu Mikuláši. A nechce spínka tu babičky s dědou, jo? Jo. No, tak to bude asi něco tady. Řekni básničku. To je pěkný. Byla krásná. Tak my tady pro tebe něco máme. A ty víš vypadat, že se polepšíš? Jo. Jo, tak jo. Slibuju, čerte. Teď ti slibuju, čerte. Tak jo, tak díky za maminko. Tak, kde máme tu další? Tam na to malinký, ale to je Amálka, to je malinko. Bože, tak jdeme dál. To bylo hodně. A co pak ty pláčeš? Jo, můžeme. Anželko, pojďte k nám. A to pak vyčuju, pojďte. Ty jsou hodný. My ti nekousneme, nebo čerty už šli pryč. Čerty jsme nechali venku. A ty jsi prej hodná, ty nezlobíš. Tak co, dáme něco dobrýho? Dáme balíčko. Jo, hodně. Pojď do brudky, pamat. Tak já už budu hodná. Jo, pínka. Já už budu papat, vy. Jo, budeš možná vy. Já. Moc vám děkujeme, jste krásný. Jste krásný. Jsme vás viděli z okna. Jo, jste měli. Jo, pan Čert tady dělá. Ježiš, úžasná. Ačiť, tady máme jednu takovou. Já jsem říkala, slíbím Čertovi, že už nebudu pít pohádku. A to nám nikdo neslíbil. No tak za to bych dal nějaký třeba... No, nějaký, nějakou vysek. A ne, to nechte dětí. A my vám tady dáme aspoň takhle purpuru, ať si můžete... Ježiš, děkuju. Mami tě naradilo. Já mám rád, no. Tak vám děkuju. Můžeme se s váma vyfotit. Tatínku, vyfotíme se. Ale neplakej, my už nejde. My už jdeme pryč, nebudli. Neboj se. Já vlastně, tak co, ty se stále fotíš, ty se nebojíš už, věděl. Jo, tak byla nebude je, já se s tím podívala na ty čerty, ty jsou krásné. Tady babičce, já se podívám na čerty. Tam wow. Máš, ukaž si to. Wow, penízek! Mňau! Já se tady si domů, kde mám rád. Mňau!
To on mi říká. Dědo les. Dědo les. Dědo, pozor, nechci šlapit na tom miláčku, ale já vám to však nasypu. Dědo. Kaž, já mám dědo les. Ponožky. Kaž? Co máš? Hele, tam nemáš. Dědo les, ponožky. Rozbol tam ještě. Emkovi, co to máš? Wow, krásný. Krásný to máte, hoďouskové. Anděl seděl na obláčku, čáry máry čaroval, vyčaroval Mikuláše, moc se z toho radoval. Pozor na to, milé děti, čarovali ninja, něco se mu nepovedlo, tak přibyl ještě čer. A mamko, co to děláš? Obláčku, čáry máry čaroval, vyčaroval Mikuláše, moc se z toho radoval. Pozor na to, milé děti, čarovali ninja, něco se mu nepovedlo, tak přibyl ještě čert.